krásný večer. My jsme křesťanské společenství Živá voda a my jsme dnes sem přišli, aby jsme vás pozvali na naše pravidelné bohoslužby, které pořádáme každou neděli, tenisový stadion 10 hodin. Jsme křesťanské společenství, který věří v trojjediného Boha, a to Otce, Syna i Ducha Svatého. A jsme tady i dneska proto, aby jsme vám pověděli dobrou zprávu o Ježíši Kristu. Dobrou zprávu o tom, že Ježíš Kristus se nejenom narodil a nechal se ukřižovat, ale dneska sedí po pravici svého Otce v nebesích a udělal tu největší věc, kterou mohl udělat, a to, že zaplatil svůj vlastní život za nás. Protože Adam s Evou zřešili v zahradě Eden a skrze ten hřích byli vyhnáni ze zahrady Eden. A lidé, aniž by to ovlivnili, se rodí automaticky v hříchu. Když se podíváme do Bible, do Starého zákona, tak lidé, aby mohli mít obecenství s Bohem, museli dávat různé oběti. Ať už to byly zvířata, nebo dávali 10% ze své úrody, ale museli dávat oběti. Ale Bůh Otec přemýšlel, že učiní jednou provždy jednu oběť. A proto vymyslel dokonalý plán záchrany, že pošle to nejdražší, co má, svého jediného syna, kterého nechá ukřižovat. Jak říká Jan 3. kapitola 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že poslal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby byl skrze něj zachráněn, spasen. Proto, přátelé, Ježíš Kristus se narodil, aby nás bavil hříchu. A každý, kdo vyzná Ježíše jako svého Pána a Spasitele, pozve ho do svého srdce. Jak říká Římanům 10. kapitola 9. verš, vyznáš-li ústy Ježíše jako svého Pána a srdcem uvěříš, že Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Proto, přátelé, nestačí věřit Boha, nestačí chodit do kostela, ale je potřeba se smířit s Bohem. Sám Ježíš, který byl na této zemi, řekl, že on je cesta, pravda i život a nikdo nepřichází k Otci než skrze něj. Přátelé, nikdo se nemůže dostat do nebe než skrze Ježíše Krista. Proto jsme tady, abyste měli stejnou šanci jako my a miliony lidí smířit se se svým Bohem. Protože víme, že nebe a peklo je reálné a nikdo z nás nevíme, co bude zítra. Já jsem žena, která jsem uvěřila před 15 lety. Byla jsem žena, která jsem Boha vůbec nevěřila. Chodila jsem tady do parku, objímala jsem stromy a věřila jsem, že mě dávají energii. Přátelé, já jsem umírala na zápal plic a sám Ježíš se mě dal poznat. Já jsem to vůbec nečekala. Já jsem ani nevěděla, že Bůh je osoba. Já jsem si myslela, že je nějaká energie, která proudí, že něco je, nějakou existenci, ale že je osoba, to jsem nevěděla. A on zářil, byla to velká záře, vnímala jsem pokoj a slyšela hlas, neboj se, já tě zachráním. Já říkám, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. Přátelé, ale můj život nejvíce změnil, až jsem pozvala Pána Ježíše do svého srdce. Protože já jsem nevěděla, jak říká Bible, že se musím znovu zrodit. Co to znamená? Že musím pozvat Pána Ježíše do svého srdce. Proto jsem chodila nejdřív do kostela, ale nenalézala jsem tam ten pokoj. Ten, který jsem s ním prožila. Nevnímala jsem Boží přítomnost, přátelé. A pak jsem šla jednou nakupovat do obchodního domu Tesco a potkala jsem jednoho muže. A on mě říkal, musíš se znovu zrodit. Musíš přijmout Pána Ježíše do svého srdce, pozvat ho do svého srdce a říct, aby vstoupil, protože pak ti budou odpuštěny hříchy a budeš mít věčný život, budeš mít vztah s Bohem, usmíříš se s Bohem Otcem v nebesích a dneska, kdyby si odešla, půjdeš do nebe. Přátelé, moje hlava tomu nerozuměla, já jsem myslela, že je to nějaký sektář. Ale mé srdce říkalo, udělej to. To je ta správná věc, kterou musíš udělat. A já jsem před obchodním domem před 15 lety řekla Ježíši, vstup do mého srdce, staň se mým Pánem a Spasitelem a odpusť mi mé hříchy, Bože. A Bůh vstoupil do mého srdce, přišel pokoj, přátelé, do mého nitra.
a je tam 15 let, můj život se změnil. Bůh mě změnil, Bůh mě dal práci, Bůh mě dal zaopatření, přátelé. Bůh udělal ze mě jiného člověka a dneska jezdím po obcích a městech v České republice, jsem v zahraničí a kážu dobrou zprávu evangeliu, že Ježíš Kristus žije, že dělá zázraky, mění lidské životy. Já sama mám osobní vztah s Bohem a můžu vám říct, že Bůh je opravdu reálný. Modlím se za lidi, oni jsou uzdravení, přátelé. Já sama jsem byla uzdravena z tuberkulózy plíc před 5 lety. Mám úplně nové plíce. Lékaři řekli, to je zázrak, jako byste tuberkulózu vůbec neměla. Přátelé, Bůh opravdu uzdravuje. Dělá zázraky, jenom když němu zavoláte, on vám pomůže. A proto jsme tady, aby jsme vám pomohli tím, abyste se mohli smířit se svým Bohem, abyste měli stejnou šanci jako my a miliony lidí na celém světě smířit se se svým Bohem, mít věčný život a dneska, kdybyste odešli, abyste šli do nebe, přátelé. Proto jsme tady, nikoho nepřesvědčujeme, ale víme, že to funguje. My sami jsme to zažili ve svých životech, když jsme Boha nevěřili a dnes žijeme s Bohem a je to jiný život. Máme jistotu spasení. Víme, že dnes, kdyby jsme odešli, půjdeme do nebe. Přátelé, pokud nemáte jistotu spasení a nevíte, jestli jdete do nebe, chci vám říct, je to proto, protože nejste spaseni a zachráněni. Protože Bible říká, že když přijmeme Pána Ježíše do svého srdce, je to Duch Svatý, který nám dává ten pokoj, že jsme Božíma dětma, přátelé. Proto nejste spaseni a zachráněni. A já vám chci pomoct na tomto místě, aby vaše duše byla zachráněná, aby když přijde čas, abyste šli opravdu do nebe. Proto jsme tady a zvěstuji vám tuto dobrou zprávu, protože Bůh žije, Bůh dělá zázraky, mění lidské životy. Přátelé, Bůh chce spasit dneska vaši duši. Jenom pojďte k Ježíši, nebojte se, otevřete své srdce a on vstoupí do vašeho srdce. Vy se smíříte se svým Bohem a budete mít věčný život. Možná jste tady a znáte Bible, možná ji neznáte, ale Bible je napsaná 1. kapitola Zjevení. A když se podíváte do této kapitoly, všechno se naplňuje. A to proto, protože příchod Pána Ježíše se blíží, přátelé. Ale Ježíš Kristus si přijde pro svoji nevěstu, pro lidi, kteří ho přijmou do svého srdce, učiní ho svým pánem a spasitelem. Proto si přijde, přátelé, ti, kteří ho nebudou mít ve svém srdci a nebudou smířeni se svým Bohem, nebudou moct vstoupit do Božího království. A proto vám chceme dát šanci na tomto místě, abyste mohli vejít do Božího království. Pokud jste tady a vaše duše volá, je prázdná, přátelé, protože moje duše taky volala. Já jsem se cítila prázdná, přátelé. Snažila jsem všechno možné dělat, ale věděla jsem, že to není ono. Ale pak, když jsem přijmula Pána Ježíše do svého srdce, ta prázdnota se naplnila. Boží láska mě změnila a Boží láska ve mně je, přátelé. Boží láska je něco jiného než lidská láska. Bůh vás miluje bezpodmínečnou láskou. Tu si nemusíte zasloužit, přátelé. Boží láska je tady pro vás, jenom když se pro ní rozhodnete, přátelé. Dneska máte rodinu, máte přátelé, ale zítra, když uděláte chybu, zůstane s vámi rodina, zůstanou s vámi přátelé. Bůh takový není. Bůh je ten, který je vždycky s vámi. On s vámi zůstane, protože on vás miluje. Boží slovo říká 1. list Janův, že je láska, přátelé. A proto chceme, abyste věděli, že Bůh je láska. A on na vás nezapomněl. A Bůh Otec prokázal lásku k lidstvu tak, že poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna. Proto, přátelé, chci vás vyzvat na tomto místě. Smířte se se svým Bohem. A pokud chcete smířit se se svým Bohem, učinit Ježíše jako svého Pána a Spasitele, pojďte se se mnou modlit tuto modlitbu. Opakujte po mně a Bůh zachrání vaši duši. Smíříte si se svým Bohem a budete mít věčný život. Pokud je někdo tady takový, můžete se modlit tam, kde jste takto. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn.
Pane Ježíši, já ti otvírám své srdce, vstup do mého srdce, staň se mým pánem a spasitelem. Pane Ježíši, odpusť mi mé hříchy, já činím pokání ze svých hříchů, ze své svévolné cesty. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého srdce, že jsi se stal mým pánem a spasitelem. A já jsem se smířil se svým Bohem Otcem v nebesích, mám věčný život a dneska, kdybych odešel, půjdu do nebe. Amen. Pokud jste se modlili tuto modlitbu, věřte, že Bůh vstoupil do vašeho srdce a život nezůstal stejný. Vy jste se znovu zrodili, jak říká Bible. Stali jste se občany nebeského království a dneska, kdybyste odešli, půjdete do nebe. Tak je dobré, přátelé, abyste měli společenství věřících lidí, kteří vyznávají víru v živého Boha, kteří mají s ním osobní vztah. Proto vás chceme znovu pozvat na naše bohoslužby, které máme každou neděli v tenisových sadech v zadním části parku 10 hodin. Přijďte za námi, budeme spolu chválit Pána, budeme kázat Boží slovo, budeme se za vás modlit, jestli budete chtít. Pak je dobré, abyste četli Bibli, abyste denně rozmlouvali s Bohem v modlitbách, protože modlitba je rozhovor s Bohem, není to nic složitého. Nemusíte se to učit slovo od slova. Bůh potřebuje vaše srdce. A když řeknete ze srdce Bohu modlitbu, on ji vyslyší, přátelé. On nehledá intelektuály, on potřebuje vaše srdce. A když se začnete modlit vašeho srdce, Bůh opravdu vyslyší vaše modlitby. U Boha nemusíte být dokonalí, on vás přijímá takový, jaký jste, protože on vás stvořil. On ví, že jste nedokonalí. On to od vás ani neočekává, protože Bůh vás přijme takový, jaký jste, přátelé. Takže otevřete k němu srdce, rozmluvejte s ním na modlitbách, mějte s ním rozhovor a budete mít spolu vztah. A můžu vám říct, je to něco nádherného. Já to prožívám 15 let a nikdy bych neměnila. Bůh mě nikdy nesklamal, přátelé. A když jsem se na něho obrátila, vždycky tady byl a vždycky mě vyslyšel, protože on žije. Přátelé, Bůh žije a my chceme, aby lidé věděli, že Bůh žije, že dělá zázraky a každý, kdo na něho zavolá, tak mu pomůže. Ještě chci vás vyzvat, jestli jste tady a máte nějakou potřebu, možná jste nemocní, já vám chci říct, Bůh je uzdravitel, Bůh uzdravuje, nebo máte finanční problém, nebo se vám rozbilo manželství, vztah, nebo rodina vás nepřijímá. Přátelé, přijďte za námi, budeme se za vás modlit. Já jsem v Košicích mluvila s jedním mužem o Ježíši a řekla jsem mu, je tady někdo, kdo tě miluje a to je Ježíš Kristus. On tě miluje. A on se zastavil a říká, kdo to je ten Ježíš Kristus. Já říkám, Ježíš Kristus je Boží syn, je to Bůh a on tě miluje bezpodmínečnou láskou. A on mě říká, víte co, já chci toho Ježíše, který mě miluje. Moje rodina mě nemusí a já jsem chtěl spáchat sebevraždu. Ale dnes vím, že je tady někdo, který mě miluje. A je to Ježíš. A já chci, aby Ježíš se stal mým přítelem. Já mu chci vydat svůj život. Přátelé, přijďte za námi, budeme se za vás modlit. Modlili jsme se za mnoho lidí, viděli jsme mnohé zázraky, přátelé. Ať už to byly finanční, nebo zdravotní, bolesti zad odešly, hluší slyšeli, přátelé, slepí viděli. To není iluze, to není klam, to opravdu Bůh žije a dělá zázraky. Proto se chceme s vámi modlit, přátelé. Chceme s vámi společně věřit, že Bůh vás uzdraví, pokud potřebujete, nebo zasáhne ve vaší situaci, protože Bůh je živý a on vám chce pomoct. Jinak vám děkuju za pozornost, Bůh vám žehnej a přeju vám krásný zbytek dne.